Tady je o favoritovi absolutně jasno, ale to už jsme mnohokrát na tomhle turnaji viděli, že... Dokázal tady vyřadit Karna Vilsona, Jacka Jonese a Junu Huettinga, to na předcházejících turnajích to ukazovalo, že Joe O'Connor rozhodně je talent. Dobrá bílá koule, která je nalepená na krátký mantinel, ale je tam tahle červená, o kterou... No a podívejte se. Anglický amatérský šampionát. Nejčnější, když se prosadíte mezi profesionály. No, tak v prvním frameu tedy rozhodně nepůsobí vůbec nervózně. Tak tady náběh končí, 73.